Tak, něco tady v koši. Oh, ty ku, do prdele, co je? Zdár, vítám tě u dalšího videa. Dneska tady máme hororovou hru s názvem Not Alone, neboli Nejsi sám. Kluci a holky, jak slyšíte, tato hra je docela děsivá, slyším tam nějaký dávení se nebo něco takového. Každý si pod tím představí něco jiného. Každopádně budu velice rád, když u tady toho videa zanecháte like, v popise videa máš odkaz na merch, budu rád, když si zakoupíš merch, pokud chceš, pokud mě chceš podpořit. Taky mi můžeš dát follow na Instagram, odběr, zvoneček, budu za to velice rád, velice to ocením. A tak no, nebudu zdržovat, dáme play a jdeme na to. Viděl jsem, jak se ta hra ovládá, ale vůbec nevím, o co tady v té hře jde. Ale hra vypadá dobře. 61 FPS, což je velký palec nahoru, protože můj kom stojí totálně za hov. A tahle hra nevypadá tak, no jako není úplně jako dobrá, chápeš? Hraju prostě indie hry. To jsou prostě hry, které stojí jako že za hovno, ale tak. Hold down the left mouse move. Co? Cože? Do piči? Co? Takhle můžem zazumovat? Cením. A takhle, když budem... To dělám já, kámo. Dobře, otevřu to. Počkej, tady mám schovat? Proč? Takhle hide? A few inches later. Ty vole, neříkej mi, že to je survival hra. A já tady budu zdrhat a posranej budu úplně. To doufám jako, že ne? Prosím, ne? Kukuč, je tu něco zajímavého. Co mě zaujme? Nebo ne? Vypadá to, že spíš ne. Dobře, co je tady? Co je zde? Za věci. Já se takhle můžu naklonit doleva a doprava, kámo. Takhle budu za zdí a udělám tohle. Kuk. A zalezu. A nebo to samý z druhé strany. Chápeš? No, každopádně já mám teď docela strach. Co to tady je za rentgény? Docela děsivé. Já si můžu takhle prohodit i tu baterku, na to vám seru, chci mít napravo, protože jsem pravá, kdy gejové. Hele, je tady ještě něco ve skřínce. Tyhle ty skřínky se taky otevřít, kámo, multifunkční to hra. A tady to vole pičo v IKEA nějak blbě vole namontovali. Nebo ten debílek, co si to koupil, vole si to vzal domů a udělal z toho tohle, co to je tady za šlichtu. Fuj. Nic tady na mě nečíhá, to jsem rád, ale jako velice. Co máme zde? Hej, není to fakt nějaká survival hra. Prosím, já nechci utíkat a sbírat, nebo survival, chápeš, prostě. Co to je, zase v obrázek tady je? A já je nemůžu sebrat ničím. Proč to nemá oči? Kámo, ono to nemá oči. A je to nějaká debra z roku 1955 a ta pětka je za to. Zakolečkovaná. To znamená, že tady bude, kámo, nějaký číselný kód. Vsaď se o co chceš, nebo já v to doufám, protože jsem na to přišel dřív, než tady nějaký číselný kód je, víš co. A budu prostě za největšího frajera a mástra, tak. Hele, tady nemůžeme jít. Bohužel. Možná bohu dík, Bůh ví, co se tam skrývá. Možná ani ten Bůh to neví. Já jsem rád, že mi ta hra dala možnost takhle se naklánět, ty vole. Proč nemůžu otevřít tam? Dobře, tak ne, tak já to otevřu sem, OK. Je tady něco na tom, nějaké čísílko nebo něco? Hele, já teďkom budu hledat čísla, ale nevím, co mám dělat. Jsem prostě kretén a nepřipravil jsem se, no. Tak co jako? Problém? Chceš zbít? Chceš dělo? Dělo Bucha na čelo! Co je zde? Nasráno. Zde taky. Pod postelí taky. My se můžeme schovat pod postel. Tady fakt něco nás bude honit, to je strašně v prdeli. Kámo, tady pod to, když se schováš, tak vole, kdo tě tady nenajde, tak je slepej kretén, vole. Dragunov. Kámo, 4. 1954. Zase nemají oči. Nějaký Jacob a Margaret, vole. Margaret, pizza Margaret. Ne, to není Margaret. Jo, je to Margarita, myslím ta pizza. No je tady 4. Podtržená. 5 a 4. A? Co jsem říkal, kluci a holky? Je tu nějaká číselná kombinačka. Já jsem to říkal. Ajajaj. Co to je? Hint. QXPE. Co to tak má být, kurva? Ale zatím máme jenom dvě čísla. Podle mě tam někde bylo i další. Proč je u toho koše otazník? To možná znamená, že nějaké číslo se bude skrývat v koši. Hej, dneska mi to kurva pálí, ty vole. Dneska mi to pálí jak chili omáčka. Si pičo. Co je to? 7! A kdo to říkal? Kdo měl pravdu? Já měl pravdu. Ale možná ty čísla. Co je zas tohle? Proč jsou ty odpadky přečkrtnutý? Nevím. Tak, něco tady v koši. Oh, ty ku, do prdele, co je? Kámo, proč? Proč? Ten, úplně zbytečně ten jumpscare, úplně zbytečně, akorát jsem se, hej kámo, zase po delší době jsem z té hry posraný. Co je tady? 2. 5472? Asi? Hele, zkusíme 5472 a já doufám, že tady nic nebude, nebo někdo. Protože se bojím. Kámo, kdyby tady se mnou někdo seděl a hrál to se mnou. Úplně nejvíc bych si to teďko přál. Ale počkej, tady je otazník, aha. 5472. Tak to jdem zkusit teda. 5? Jak to potvrdím? Jo, počkej. It's... proč je tam napsaný to, co tam je napsaný? Teďko to nechápu. To je jedno, každopádně já si myslím, že to je 5... 4... 2. Není tak. Kurva. Tak jaká je kombinace?
5472? To vychází, vole. Neskoušej tady na mě nějaký bomby. Jako vrátil bych se asi úplně na začátek a podíval si, jestli čirou náhodou ještě nějaký číslo se neskrývá v té místnosti, kde nás to jakoby učilo hrát tu hru, kde byl ten rádoby tutoriál. Ty vole, já si bojím, že tady na nás zase něco vyskočí. Kao, proč tam byl ten jumpscare předtím? On tady bude zase někde. To je ona ta místnost? Ne, to není ona. A co bylo tady? Bylo tady taky něco? Tady není nic, vole, tady je jenom ženská a mě svrbí nos, tak se ho podrubu. Otazník, otazník, otazník. Já už jsem to pochopil. To dole je, jak tam máme ty čtyři kombinace, jakože ty čtyři čísla, tak tady je ten křížek u toho, jaký je to poslední číslo, to znamená, že to je 7. Takže úplně poslední je 7, protože tady je 7, takže poslední číslo je 7. Už to chápu, už to chápu. Tohle to je druhý číslo. A já tam nebudu zoomovat, protože jakmile tam zazoomuju, tak mi to vyděsí a bude tam jumpscare a to já nechci, takže jedna. Je tady koš. Je tady, tady bude třetí číslo. Kde je třetí cifra, kde je kontejner, kde je koš, kde se nachází, kurva. Ale já si zase musím podívat opatrně, já si podívám takhle vychceně. Aby to na mě nevyjumpscarovalo. Trojka, dobrý. Kámo, 713? 713? Stojím na gauči v klubu, řvu 713? Hovno, to je fakt 713, píčovina. 3? 7? Hovno. Já slyšel nějaké krůčky. Toto není sranda, pozor. Zavřeno. Otevřeme toto. A máme zde klíč. Máme klíč a já jsem posraný až za ušima, ty vole, až mi normálně. No prostě jsem posraný, vole, co chceš. Já si nedělám prdel, vole, já nepřehrávám. Vždycky víte, že si z toho dělám prdel a chodím se tady, že tam tada dá, vole, pán hororovek. Ale teďkon, vole, nejsem pán hororovek, teďkon jsem, vole, připosraný až za ušima, do píče. Čum, teď tam bude jumpscare jako kokot. Zavřu, ať jsem v bezpečí, kámo, já zavřu. A tam o tam teď něco vyběhne a já úplně v píči, že co je, zavřeno, nemůžu se někam dostat. Já se bojím. Řekni mi jediný důvod, proč bychom se mohli schovávat pod postelí. Jediný důvod je, že nás tady něco začne honit. To je jediný důvod. Já vím, že tady něco bude, vole. Já vím, že je něco špatně. Já tady to video točím asi v půl pátý, vole, teprve, jo. A bojím se u toho jak kreten. Vy si řeknete, haha, Porty, já se vůbec nebojím. Já jsem statečný. Ty jsi, vole, zalezli pod peřinou a máš telefon nebo tablet, velký jak tvoje hlava. Takže je jasný, že se nemůžeš bát. Já tomu klíči moc nevěřím, vole. Já to. Co je? Tam něco je. Tam něco je. Slyšel jsem to. A my až si vezmeme ten klíč, tak to na nás vyběhne. Je tam postel, ať se tam můžeme schovat. Není, kámo. Není tam nic. Tam něco je. Poslouchejte. Na levém sluchátku to slyším. Tak jo, čapneme to. A ran. A ran. Kurva, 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 kurva. Co tady? Ne, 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 ne. Uteč, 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 kámo. Uteč. Kámo, a ta... Do píči. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Oh shit, kámo. Jsem posranej, schovej se. Kámo, co to je za schovku? Teď nás tady najde. Ono tady něco fakt chodí. Kámo, ani nevíš, jak jsem posranej. Počkej. Ta nová kombinace, která tam je. Co tam dělá? Jak je ta nová kombinace? Jaká byla ta původní kombinace? 5, 4, 2. Na těch obrázcích. Podle mě teďkon. Z tady těch čísel musíme udělat kombinaci. Kámo, zdrhej týpku. Zdrhej, zdrhej, zdrhej. Kámo, sprintuj ty kreténe. Do píči, kde? Kámo, slyšel blízko. Já jsem úplně v píči. Kámo, já jsem úplně v prdeli. Já jsem říkal, že tam něco vyběhne. Mě zajímá, co by to udělalo, kdyby nás to uvidělo. Hele, tady, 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 tady to bude. William. Proč je to přeškrtaný, kurva? Richard. Kámo, jde to sem? Kámo, já jsem. Je tam. Já jsem to říkal, kámo, já jsem to říkal. Je to tady. Odejdi. Vypadni do prdele! Kámo, no to je tady! Čekuj, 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 čekuj! Ty kurva. Prostě pomocí těch čísel nebo těch jmen musíme se skládat kombinaci, kterou tam použijeme. A já to jdu teda zkusit. 5, 4, 2 a něco. Nevím co. Tak asi hovno. William je třetí, to znamená, že první jedna... První dvě čísla jsou ty, které už ví, jsou ty, které víme. To třetí je číslo, které nevíme a to musíme tipnout. A to je číslo tady toho Williama, který to má zaškrtaný. 4, 2 a tady musíme zjistit nějaký. Dobře, tak zkusíme to prohodit. Ono je to tady, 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 ono je to tady. Kurva, já se bojím. Proč se zrovna neklepu, kurva? Vždycky se klepu, vole, teď se neklepu najednou. Moje taktika byla správná, co se týče té kombinace. Kdo říká, že ne, tak tomu nerozumí. Jdeme to rychle uhodnout, takže tady musí být 4, 2, 5 a nějaký náhodný. Kámo, tak tady má být 5, dole má být 4, asi, a tady náhodný.
Kama jsou úplně v prdeli. Ty vole, já nevím, tak tady má být dvojka, tady pětka? Kama jsou úplně v píči. Já už ne... Oh, ano! Kámo! Jsem pán! Říkej si, co chceš, vůbec mi to neze... Co to je? Já si mám ještě odsaď dostat pryč? Proč? Jako já bych se odsaď asi chtěl dostat pryč. Ale jak se mám dostat pryč? Kudy se mám dostat pryč? Mám kladivo, to je celý. Kluci a holky, mám plán, mám to kladivo a musím se podle mě dostat úplně na začátek hry. Tady ten týpek nebo typka nebo ten zombík zaběhne teďkon doprava. My teďkon rychle vylezem a vyběhnem. Kámo. Nestihli jsme to a vypadá, že to je ženská. Halo. Počkej, ne. Nemusím to restartovat, že ne? Já chci. Já to nebudu hrát od znova. To, ne, to po mně chcete hodně. OK, kluci a holky, budeme dělat, jako že jsem to dohrál, protože já tu hru dohrál, jo? Na konci hry já vám to prozradím, co se stane. Poté se podívám na videjko. Na konci hry přiběhnete k těm dveřím, který odjebáte kladivem. Najednou je otevřete a tam bude prostě zeď, tam bude napsaný haha, end, jakože konec. Vy se otočíte doprava, za váma přiběhne tady ta svině, je tam úplně stejná cinematika, jako když vás zabije normálně a to je konec hry. Jo, jenom kvůli tady tomu to fakt nebudu hrát znova. Vy byste to taky nedělali. Takže shut up! No nic, pokud se vám tady to video líbilo, budu velice rád za váš like, za váš palec nahoru. V popise videa máš odkaz na merch. Budu taky rád, když mi dáš follow na tady ten Instagram, protože tam někdy streamuju. Házím tam prostě nějaký prostě pičovinky a prostě to je asi všechno. Budu taky velice rád za tvůj odběr, zvoneček, pokud chceš nadále sledovat moji tvorbu. Já se na tebe budu těšit u dalšího videa a zatím čus.